Dobře vidíte, že ten pohled je nastavený tak, jak bych si to já představoval. Nevím, jestli mě za jízdy uslyšíte, protože nemám připojený mikrofon, protože jsem neplánoval, že budu točit motovlog, ale spíš jenom takový intro pro rok 2020. Už mám zamlžený brejle, protože mám roušku, mám šátek prostě a jak člověk mluví, tak se to mlží. Vlastně, co je v téhle sezóně už fail, tak já jsem dal novou pneumatiku. Zvládl jsem to předělat jenom s jednou montpákou, takže jako s tím, a jako nic jsem tam neposral, jo. Takže to mám radost. Co je ale blbý je, že jsem s tou motorkou vyjel a asi po 50 metrech jsem se rozsekal v zatáčce, protože nová pneumatika je vlastně naolejovaná. No, jak jsem najížděl do zatáčky, tak jsem tu motorku moc naklopil. Zadní kolo předběhlo prostě motorku, no, lítla mi prdel. Tak jsem to položil. Brutálně jsem si natáhl hamstring na levý noze, že jsem nemohl ani došlápnout. A mám sedřený pravý koleno, děravý kalhoty, mé oblíbený. No a potom tady prostě odřený a dlaň ze spoda. Takže to je takový nemilý, no, motorka je taky trošku sedřená, ale to je na tom líp než já. Teďko mi je úplně minimální provoz, protože ta karanténa, že jo? Nevím, jestli má cenu vůbec mluvit za vás, protože asi neslyšíte. Každopádně, za zkoušku nic člověk nedá. Motorka mi jako trošku chyběla, no, co si bude. Ale dělá to strašný kravál. Dělá to kurva velký kravál. Takže co bych chtěl? Jestli na mě máte nějaký dotazy, tak bude video Q&A, otázky a odpovědi. Takže mi můžete napsat na Instagram, do zprávy. A odsaď už prostě do města nemůžu, jo? Tady kdyby mě chytili, tak platím pokutu. A ty kosky není nic příjemného. Ale pokochejte se, takhle vypadá Krumlov vevnitř. Žádný turisti. Tady si pán asi něco natáčí, stejně jako já, nebo paní. Masakr. Jo, jo. Budu slavnej. Tady se ten zvuk té motorky úplně krásně rozlejá. Tak snad já se bojím těch policajtů, kurva.
na malou rychlost, to je strašná blbost, protože to furt suká. No, dřevěný most, řeka, Castle, vidíš na to? Asi jo. Tohle je hlavní ulice, v podstatě na náměstí. To je úplně ghost town. To je úplně mrtvo. No a tady mají měšťáci základnu. Nikdo tady nesedí. Dostali tyhle super čupr auta, Toyota CHR, hybridy. Náměstíčko. A jedem odsaď pryč. Nebudem provokovat. Doufám, že mají jenom dvě auta. Že nebudou nikde schovaný se třetí. Budete mít skoro vždycky kulturní vsuvku, ty vole. Vždycky. No, retarder, pičo. Tohle bylo moje zatím nejlepší výlíčko v této sezóně, prostě asi celkově. Když ta, teď co jsem dal tu novou pneumatiku, tak mně přijde, že ta motorka jakoby líp přepadává do zádu, je tam prostě ten balanční bod cítit líp než na tanky, protože ta byla světá. Vlastně ta nová má jakoby větší rádius, nebo já nevím, jak to vysvětlit, nebo prostě jenom jsem jí to zdál a jsem zkušenější nebo lepší, nevím, no. Každopádně teď jste mohli vidět celý ten krpál, ty vole, nahoru na trojku, paráda, výlí záda. Jako je teda pravda, že jsem měl půlku cesty v protisměru, protože ještě neumím ovlivňovat jakoby nějak extra nebo světoborně neumím ovlivnit to, jestli ta motorka pojede vpravo nebo vlevo. Každopádně, co se mi povedlo, když jsem byl bez kamery, tak jsem jel po rovince, ne do kopce, ale po rovince na trojku a pak jsem tam střelil čtverku, no úplně něco jiného. Ta motorka jela s takovou lehkostí po zádech. Nebylo třeba se nějak naklánět nebo tak, úplně v ideální úrovni, kdy jsem skoro i zpomaloval už, takže to je vlastně, když přepadáváš do zádu, tak zpomaluješ. No a jako super, musím uznat jako, že to bylo dobrý, ale pak foukl vítr a hodilo mě to do protisměru a tam jeli auta. Takže já jsem musel rychle pryč, takže dolů a pak už se mi to nepovedlo, no. Ta trojka je potom jako docela na rovince zběsila, záleží teda v jakým úhlu pojedeš. Zkusíme si to ještě jednou, já se dole otočím. A venka, to máš takovej spát, jo, proto. No, už jedou sem, jo, takže to je jasný, ty vole. No, jak to zablik, takže teď asi výlíčko zkoušet nebudu, ty pičo. A třeba jestli vypadnou, tak jo. Nebo že bych zkusil výlíčko tady.
Takže jo, takže teď jsem koukal na ten záznam, ty vilíčka a to, docela i když mluvím, tak je to slyšet. Protože teď vidíte ten pohled, že je jiný, že to je prostě první osoba, že to není jakoby z boku helmy. A vlastně nefouká tolik do toho mikrofonu, jako trochu jo, to je slyšet, ten trošku mění. Ale už nemusím používat ten externí mikrofon vlastně, co jsem jakoby měl ze sluchátek. Tak uvidíme, třeba by to takhle bylo lepší i pro ty motovlogy. Vy jste říkali, že se vám to líbí takhle víc. Co je vidět, tak je ten obraz trošku jakoby našikmo, protože tady jsou ty štelovací šrouby a oni už se sebe dotýkají. Takže já nemůžu ten úhel poladit, zkusím to pak v editoru, někde jakoby na videu. Jestli s tím půjde nějak potočit, vyrovnat. A je vidět i ty řídítka, že jsou ohlí, jo, protože jsem s nima zase padnul, tady to mi upadlo. To je tam nakleplý. A vlastně ty řídítka jsou tady to trošku jakoby vejš, ale už jsem to trošku porovnal, je to jako pocitově lepší. Jo, protože předtím to bylo fakt takhle a to bylo na hovno. Tak jo, takže teď si zkusíme zajet na rovinku, máme ještě trošku baterky, tohle normálně bude asi počítaný jako motovlog, protože video bude dlouhý. Rozjedu se jednička, dvojka, trojka, zkusím záda a zkusím tam střelit tu čtyrku. Tak doufám, že nebude crash, mám polazenou trošku zadní brzdu, takže by to mělo ubrzdit, protože předtím, co jsem jezdil, tak ta vůbec nebrzdila. A docela jsem riskoval, no, do té doby, než jsem to teď zjistil, takže jsem měl docela zprdele kliku. Tak brzdí docela motorem, ale pak už tě stejně nic nezachrání, kdyby to mělo padat do zádu, tak trojka, trojka a jede. Mě to vždycky stáhne na pravou stranu. Ale ona neskočila nahoru, takže vlastně jsem se jenom dotkl. Potřebuji kopeč! Na rovince mi to nejde. Tak je to v pohodě. Nevím. Každopádně, budu měnit olej, tak se ukáže, jestli jsou tam nějaký špony nebo tak. Doufám, že ne. Že to bylo prostě něco řetěz. Že byl volný řetěz. To je jedno. Sledujte mě na Instagramu, odkaz v popisku foxyrider.cz. Vytvořím anketu, otázky, odpovědi, tak mi je tam napište. Já je pak zveřejním v dalším videu, odpovím vám na ně podle svého názoru. A vlastně budou další videa, snad, pokud se to nevysede. Jinak bych se s vámi chtěl rozloučit, přeji vám pevný zdravíčko, štěstíčko a uvidíme se u dalšího videa. Loučí se s váma Foxy, čau čau. Au! Kurva, já jsem si spálil ruku, ale ten motor je úplně jinak potichu. Ten je úplně potichu, když dáš ruku na výfuk. Tím jakoby zjistíš, že si v motoru něco klepe nebo ne? Má krásný zvuk, motor.